Chtěli jste někdy opravdu vědět, jak je to s tím G-bodem? Proč ho řada žen neumí používat a třeba ani nikdy v životě nezjistí, kde vlastně je? Možná jste si i vy někdy v životě říkali, že zatímco jiné ženy mají prostě to štěstí, že G-bod mají, vám ho příroda jednoduše nenadělá. Jinak byste ho přeci už dávno objevili, že? Nebo jste dokonce časem začali věřit tomu, co říká řada našich odborníků na sex. A to, že nesmyslů a mýtů o G-bodu bylo napsáno dost. Ale ve skutečnosti nic takového jako G-bod neexistuje. A co z toho pro vás plyne? No, že nemá smysl ho vůbec hledat. Co se týče G-bodu, je velmi snadné podlehnout zdání, že situace je buď a nebo. Buď vám všechno funguje, anebo tam tu věc jednoduše nemáte. Jenže podobně jako se vším ostatním sexu, ani s G-bodem to není takhle jednoduché. Pokud věříte, že byste přeci jen mohli zažívat silnější, hlubší a mnohem šťavnatější prožitky v sexu, děláte moc dobře. A v podstatě teď je jenom o to, jak získat ty správné informace, protože ty v naší společnosti žijí jaksi pod rouškou ignorance. Abyste mohli svůj G-bod probudit k životu, potřebujete zjistit, co přesně a kde hledat, abyste mohli stimulovat to správné místo. Musíte se umět vyznat ve svých pocitech, jak poznat, že je to ono. A co když je tam těch míst dokonce víc? Také ale potřebujete naprosto bezpečně poznat signály, které vám říkají, že svůj G-bod stimulujete správným způsobem. Že jste takzvaně na správné cestě. A pokud ne, musíte vědět, jak situaci upravit, abyste se na tu správnou cestu vůbec mohli dostat. Jenže ideální druh stimulace se u každé ženy liší. Představte si, že velká část žen, které jsou stimulované správným způsobem na správném místě, nemají ani ponětí o tom, že jejich pocity jsou pocity dobře stimulovaného G-bodu a už vůbec nevědí, jak pokračovat dál. To je pech, co? Já rozumím, že ženy v takovou chvíli většinou stimulaci přeruší, protože mají pocit, že se děje něco špatně. Jenže ono se nic neděje špatně, jen neznají další noty, pokračování téhle symfonie. Abyste mohli pokračovat, potřebujete se naučit svému tělu mnohem víc důvěřovat. To je jasné. Objevit s pomocí dobře vysvětlených cvičení, zkratky, které vám umožní citlivit některé oblasti vašich genitálií. Díky tomu začne váš mozek v krátkém čase vnímat oblast G-bodu jako novou, zajímavou a jiskřivou erotogenní zónu. Nebo dokonce jako zdroj nových orgazmů. To vše a řada dalších zážitků na vás čeká v prvním díle našeho kurzu o G-bodu. Je to praktický průvodce, jak se dostat během několika týdnů ke G-bodovým orgazmům. Každý krok, který vás v něm učím, jsme odzkoušeli v mé praxi s mnoha dalšími ženami. Znalosti z tohoto kurzu ocenili i odborníci. Ženy, které se na mé kurzy přišly učit, jak pomáhat nalézt G-bod pro potřeby estetické medicíny a metody takzvaného zvětšení G-bodu. Ale nebojte, vás čeká ta nejpřirozenější cesta ze všech. Cesta rozvoje vašeho G-bodu s pomocí cvičení, objevování a postupného nacházení nových pocitů a prožitků. Bez ohledu na to, co si totiž o existenci G-bodu myslí jeho odpůrci, já z praxe se ženami vím, že ho můžete začít používat už dnes. Jsem sexkoučka Gaja a jsem moc ráda, že vás na této cestě můžu provázet. Pojďme se tedy do toho pustit.